Čau. Dneska to bude Ask. Let's go. První otázka je, jsi gay? Ne. Další otázka. Je masíš tvůj bratr? Jo, mě 55 a jemu 69. Jej. Otázka je, ty pustíš mastiče se sklepa? Nevím, jsem v Chorvatsku, tak doufám, že tam je. Mastič nebo majití, jestliže mastič, to můj brácha teda co? Další otázka, mastič je nej, ano, ale dejte mu odběr a mě tak.